Llega así de esta manera, no tiene la culpa. Městská galerie Otrokovice slaví první výročí od svého otevření. A že to s oslavou myslí skutečně vážně, připomíná velmi kvalitní výstava otrokovického fotografa Arnošta Bartoše. No tak můžu pozvat diváky, tak uvidí tady vlastně těch 20-30 let, co jsem fotil, jo. A něco, jsou tady nějaké koláže, roláže a to je tak zhruba všecko. No teď už jako končím jako už nefotografuji, věnuji se básním. Skládám básně během, jak to začne, jo, tak mám tady dvě nachystané. Jsou to takové hrubozrnější, ale si myslím, že jsou dobré. Začnu s Marišou, to je novodobé zpracování. Na pivu stávám, na pivu léhám, co je to za život, Marišo, když je mi špatně, když nemám upito. Mariša je v potichu, kudlu má zapíchlo v pupíku. Čepel délky dlouhé dosti, že přesála hrudní kosti. Když zjistil František, že je po ní, usmál se a kopl do ní. Řekl jenom, tak se mi to podařilo, bude klid a jdu na pivo. K vraždě on však nepřiznal se, žije sám a jim krásně. Z toho poučení vyplývá, že žít se nemá bez piva. Notorik se nezmění, na to není řešení. Skupinu jsme založili v 70. letech, protože jsme oba dva jsme působili v tom fotokroužku závodního klubu Moravan. Ještě s náma byl pan Volejník, ten bohužel už není mezi náma. Dále tam byl, ještě dělal Moravan Miloš Malý a ještě jsme přibrali Jardu Kvapilovýho z Malinovic. Tak jsme fungovali pár roků, potom ten Miloš Malý se odstěhoval do Prahy, tak jsme přibrali Zdenka Knapíka. Takže tak jsme byli čtyři a tak jsme teda pár roku fungovali. Pan Volejník nám dělal tu jedničku. Vždycky jsme se sešli po nějakém čase, většinou u něj. Napotili jsme nějaké fotky, donesli jsme mu ten formát 18-24. On to probral s náma, doporučil nám toto zvětšte. Tak jsme to udělali, pak jsme z toho vybrali výstavu a tak jsme to prostě posílali tady po republice, do těch fotokroužků. No, časem prostě jsme taky se rozpadli, když jsme fotografovali spolu stále, ale proč se to rozpadlo, já nevím. Ale fungovali jsme tak v tom fotokroužku, že jsme prostě se zúčastňovali těch mapových okruhů, a my jsme jeden čas jsme měli tři, potom už tady, když se sjednotil ten závodní klub, tak jsme chodili teda na ten Paťov, protože v Moravanu to skončilo. Loňský rok nejenom fotoklubu, ale galerie byl docela úspěšný, proběhlo prakticky 10 výstav, nechci říct, která byla lepší, která byla horší, která byla úspěšnější, to ví asi otrokovičtí občané. Letos máme první, je to vlastně takový, dá se říct, stejný okamžik, otvírali jsme 6.1., teďka máme výstavu 5.1. nebo první vernisáž. Myslím si, že úspěšný byl určitě, jo, protože byla tady, řekl, trojice, čtveřice významných autorů nad republikového charakteru, kteří nevystavují jenom u nás, řezbáři, pan Netík, naši fotografu, pan Straj to otvíral, byl sám rád, mluvil jsem s ním, že to jako je poměrně slušná účast. Letos se chystají další takové, řekl bych, ne pecky, ale z toho našeho pohledu,
My jsme měli hlavně problém v tom, že jsme museli jaksi uspokojit místní občany. To je výstava tady pana Bartoše, který tady žije 75 let, vlastně vystavuje, je to náš nejúspěšnější autor. Co se týče diplomů, které tady vidíte, tak drtivá většina je prakticky jeho. Z celého fotoklubu to je prostě jeho zásluha, takže tomu věnujeme nejvíce. Máme pár ještě jednu autorskou výstavu jednoho člena a pak se budeme věnovat takovým těm hostům, důležitějším, nedůležitějším, těžko říct. A úspěch, já doufám, že byl. Já si myslím, že jo, já to považuji za úspěšné. Pan Holub taky, který tady někdy běhá za výtvarníky, by řekl, že 100%. Takže budu jenom rád, když to bude takhle pokračovat. Rok se s rokem sešel a oslavujeme malé výročí a to je první rok činnosti vlastně galerie, nebo činnosti, první rok, první výstavní rok galerie a musím říci, že naše představy byly naprosto naplněny, ne-li překročeny, protože je tady úžasný prostor s krásnými výstavami, které se střídají téměř bleskově, ty tři týdny, to uplyne vždycky velice rychle a kdo se naučil chodit do galerie, tak má velice, řekl bych, příjemný přísun krásných estetických zážitků, ať už v podobě fotografií nebo výtvarných děl, anebo v podobě, řekněme, některých historických exkurzí. Trošku jsem se obával, že v Otrokovické besedě prostory spustnou, ale není tomu tak, protože najednou se ukázalo, že Otrokovice mají dostatek, řekl bych, možností vystavovat nejenom v galerii, ale také v prostorách Otrokovické besedy, takže vlastně nikdy se nestalo, že by tam stěny byly prázdné déle než jeden týden. No a nakonec Otrokovická beseda bude mít teď příští týden jednu malou premiéru, protože v kině budeme poprvé pořádat virtuální prohlídku Ermitáže v rámci normálního filmového představení, tak se velice těším a jsem zvědavý, jak to všechno dopadne. Novým rokem přichází už tradičně některé změny v silničním zákoně.
Jedna z nich se týká registrace vozidla na příslušném úřadu. Od 1.1.2015 dochází k výrazné novele zákona 56 z roku 2001 o technických podmínkách provozu vozidla na pozemních komunikacích. Všichni samozřejmě o tom si myslím, že slyšeli, že budou značky na přání, tak zase se tak radovat nemusíme, protože ta účinnost konkrétně u značek na přání se odkládá, ale co se týká zlepšení, tak vidíme v tom, že pokud bude vlastník vozidla chtít vozidlo prodat, tak bude muset přijít s kupujícím na své registrační místo a tam oba dva udělají odhlášení a přihlášení. Jednoduše vysvětlím, jestliže já budu prodávat vozidlo, jsem tady z Otrokovic a kupovat ho bude občan, řekněme, z Kroměříže, tak občan z Kroměříže přijede sem za mnou do Otrokovic a tady provedeme změnu. Další věc, co tam dochází k novelizaci a ke změnám, je hlavně vymezení pojmu zaniklé vozidlo. Na to by si měli ti občané dávat pozor, protože jsou dvě situace, kdy v současné době auto, které je v registru, tak nám najednou z toho registru vypadne a už v životě nepůjde přihlásit. Týká se to polopřevodu, to je to, když já, řekněme, prodám auto, provedu odhlášku, ale nový majitel to vozidlo si nepřihlásí. Pokud nový majitel nepodá žádost do 30.6.2015 o to, aby byl zapsán jako vlastník vozidla do registru, tak to vozidlo prostě automaticky bude vyřazeno, bude považováno za zaniklé a už nebude moc být znovu přihlášeno. Takže ten občan to vozidlo může pak odvést do Metalshrotu. Druhá záležitost, druhá situace, která tam nastává, tak je u vozidel v depozitu. Pokud občan má uloženy značky v depozitu tady nebo na úřadě v registru vozidel před 30.6.2013, tak musí do konce roku 2015 nahlásit, kde se to vozidlo přesně nachází, a i účel jeho využití. Pokud to neudělá, tak to vozidlo bude zase automaticky vyřazeno a už nepůjde znovu přihlásit. Pokud je to u občanů, nebo občan dá do depozita značky a je to po 30. červnu 2013, tak on má na to taky, nebo má povinnost do konce toho roku 2015 sdělit účel využití toho vozidla a místo, ale na něho už by potom teda se pohlíželo, jakože se dopustil přestupku, pokud by to neohlásil, nebo z jiného správního deliktu a byl by postihován sankčně. Téměř dva roky putoval po celé republice muzikál z dílny talentovaného Matěje Tauše. Zpěvohra Naše ulička se představila při derniéře v Otrokovické besedě, kde svou cestu po divadelních i klubových prknech také začala. Poslední představení si tak vychutnali nejen diváci v sále, ale i samotní herci a zpěváci v jedné osobě. Tak byly to chvíle veselé i chvíle smutné, byly tam hádky, byly tam vlastně nová přátelství, nová láska dokonce vznikla z Naší uličky a já nevím, já jsem z toho měl vždycky dobrý pocit a nikdy mi nepřišlo, že by Naší uličce bylo vyloženě něco špatně. A všechny ty štace typu Zlín, typu Praha, to bylo tak kouzelné vždycky s těma lidma vidět je na tom místě, třeba konkrétně v té Praze, po děkovačce, kdy jsme měli hrozně dlouhou děkovačku, tak to jsou pocity, které se snad ani nedají jako popsat slovama. No tak pocity, ty jsou takové ty smíšené, jsou krásné i smutné, že už vlastně hrajeme naposledy, ale můžu říct, že zahrát si v muzikálu Naše ulička byla pro mě velká čest, protože je to opravdu krásný muzikál a hlavně skvělí lidi. Jak jsme vlastně vylezli teď na jeviště a jak, teď nevím, kdo to přišel, ale v momentě, kdy vlastně, jo, přišel na jeviště Marko a já myslel, že půjdu normálně do kolen, do slz. A v momentě, kdy jsme vlastně předávali peníze paní Vasrbauerové, tak jsem úplně už
už vůbec jsem nevěděl, jestli mi tečou, netečou slzy. Asi jsem to neřešil hlavně. Doufám, že mi netekli, protože nemám rád, když někdo vidí brečet. Že v životě něco končí, něco začíná. Ty už říkal, že vlastně máš v šuplíku něco dalšího. No tak vlastně pan klavír ještě teďka vlastně dělám takovou tu nejhorší pasáž toho, což je ta instrumentace, to rozepisování do těch not. A chystáme se přenést naši uličku do Prahy, ale to je vlastně zatím hudba budoucnosti. O čem bude nový muzikál? Nový muzikál je o hudbě k lásce a o lásce k hudbě, ale víc o tom zatím neřeknu. Dobře, nemusíme říkat nebo prozrazovat, o čem bude, ale můžeme aspoň přiblížit termín premiéry. Zhruba tak třetí čtvrtletí 2016. Výtěžek z derniéry muzikálu věnovali její aktéři na dobročinné účely, a to konkrétně na podporu léčby dětí s rakovinou krve. No je to úžasné, protože nejvíc si na toho vážím to, že mladí lidé mají takovýto přístup a chcou pomoct někomu nemocnému. To je naprosto takové dojímavé. Zapůsobilo to na mě, velice to zapůsobilo, protože u takových mladých lidí, kteří jsou plní života, nepoznali žádné nemoci, strasti, bolesti a dovedou se takto pro něco dohodnout a zaangažovat, tak je to krásné. Teď náhle pocit mám, že jenom krůžek stačí nám, než ti svou lásku dám. A může mi klidně dát, nikdo to od nás nečeká, že budu právě já zamilovaná, jako holka má. Než počítám po kapkách a cítím se jako pohádka se šťastným koncem. Let your heart be mine. From now on, your troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. May the Yuletide get Otrokovičtí seniori se sešli při výroční schůzi v Otrokovické besedě. Jako tradičně si užili nejen kulturního vystoupení žáků Otrokovické Zušky, ale především setkání využili k vzájemnému popovídání. Máme tři organizace seniorů v našem městě, dnes se tady sešli na výroční schůzce právě seniori z Trávníku, je to nejpočetnější skupina seniorů a já jsem vždycky pozván tedy na tuhletu akci a vždy jenom žasnu, kolik seniorů je ochotno anebo chce se setkávat se svými přáteli. A čekáme také na výroční zprávu a protože dostávám takové měsíční výkazy, co všechno plánují, tak je to prostě neuvěřitelné, co oni všechno jsou schopni absolvovat a co si sami naplánují a v takovém obrovském množství se setkávají. Takže znovu jsem rád, že jsem tady mezi nimi a také bych jim chtěl poděkovat, protože snad budu mít prostor, abych mohl s nimi promluvit, poděkovat za tu celoroční práci a hlavně těm, kteří nesou tu největší tíži, to jsou ti, kteří organizují takové atraktivní akce v průběhu celého roku. Otrokovičtí seniori jsou velmi samostatní, ale přesto je město určitým způsobem podporuje. Jakým? Tak je to povinnost, protože samozřejmě my se nestaráme jenom o děti, nestaráme se o rodiče, mladé rodiny a tak dál, ale také o ty, kterým máme za co poděkovat, protože oni vytvořili tady nějaký základ pro město a myslím si, že si zaslouží, abychom jim vyslovili poděkování. The fire is slowly dying and my dear, we're still goodbye. As long as you love me so, let it snow.